Vítejte u nového podcastu Plzeňského kraje. Krásný dobrý den, vážení posluchači, je tady Hyde Park Plzeňského kraje, jehož tématem je tentokrát doprava. Při poslechu vás vítá Markéta Čekanová. Mými hosty dnes jsou náměstek hejtmanky pro oblast dopravy Pavel Čížek za STAN. Dobrý den. Dobrý den. Náměstek hejtmanky pro oblast sociálních věcí Rudolf Špoták z Pirátů. Dobrý den. Dobrý den. Zastupitel za ČSSD Ivo Greener. Dobrý den. Dobrý den. A ANO reprezentuje Petr Vanka. Dobrý den i vám. Příjemné odpoledne. Současnou největší dopravní stavbou Plzeňského kraje je bezesporu západní obchvat města Plzně, ačkoliv možná si leckdo z našich posluchačů myslí, že to je stavba státu nebo stavba města, tak je to stěžejní dílo Plzeňského kraje. Jak tady probíhají práce? Jde všechno, jak by mělo, nebo tu nalézáte nějaké problémy? To je jednoznačně otázka na Pavla Čížka. Tak já myslím, že takhle velká stavba běží velice dobře. Já si myslím, že Plzeňský kraj se zhostil investorské činnosti, hlavně správa údržba silnic, velice dobře. Vysoutěžily se firmy, které v tom mají zkušenost a zatím to vypadá, že všechno jde podle harmonogramu. Na stavbu se často díváme, i ty náročné věci, jako je hlavně ta estakáda v celém tom údolí a pak přemostění řeky, tak v současné chvíli probíhají. Vlastně se dá říct, že už jsou založeny všechny pilíře, aspoň v základech, takže už nás nepřekvapí nic v geologii. Takže myslím si, že stavba jde dobře, já jsem s ní spokojen. Nebyly tam ani žádné zádrhely, neočekávané komplikace a podobně? Tak na každé stavbě jsou zádrhely a neočekávané komplikace. Například jsme zatížili Křimice a ostatní obce poměrně dost dopravou, hlavně v zimním období nebo v tom jarním. Ale snaha byla prostě tam i regulovat třeba rychlost, projíždět tam pomalu, přesunout případně ty velké objemy zeminy někam jinam. Takže myslím si, že i ve spolupráci s obcí se nám to podařilo. A poté, co stavba proběhne, tak se tam opraví ty povrchy komunikací, tak aby tam nebyly další problémy. Petr Vanka má na starosti kontrolu na kraji. Vidíte i vy z postu kontroly všechno takhle skvěle a růžově jako Pavel Čížek? Tak zatím se musím přiznat, že my jsme tedy nekontrolovali fyzicky, jak jsou buldozery daleko nebo nejsou. Já ani na tu stavbu bych nešel, se přiznám, teda nemám co dělat z bezpečnostních důvodů, ale spíš bychom mohli asi zde teď diskutovat o tom, že je vůbec otázkou ta stavba, jak byla připravena, udělána. My jsme to vždycky v ANU říkali, že stavět obchvat je fajn, ale podle nás ten obchvat měl být minimálně 4-pilířový, protože si myslíme, že současný obchvat tak, jak je udělán, a je to vlastně jenom docela úzký, tak si myslíme, že teda samozřejmě to bude zlepšení, ale bude to zlepšení malé, nebo teda ne malé, podstatné ano, samozřejmě, že se nebude zdi městem, středem, ale jakmile se cokoliv přihodí, cokoliv se nastane, tak to bude nepřijezné, poněvadž prostě je to velice úzké. Pavel Čížek? Tak takhle velké stavby se připravují celé roky a v době, kdy jsme vlastně přebírali tu přípravu té stavby, tak už bylo dávno rozhodnuto o tom, že to bude ten okruh dvoupruhový. A ani se tomu nedivím, protože tam bylo prostě to rozhodnutí, buď ten obchvat bude a bude dvoupruhový, anebo nebude dokončen vůbec, protože i dneska je to prostě objem asi 2,3 miliardy korun, včetně DPH, a nic jiného prostě nezbývalo. Jinak ale je to připraveno zase pro naše budoucí, protože nejsme tady asi jako poslední generace, tak aby se mohl případně rozšířit někdy za 30-40 let na další pruhy. Takže tahle ta příprava tam provedená je, ty základy jsou na to takhle postaveny. Děkuju. Jak celou situaci kolem západního okruhu jeho budování vidí Piráti? Já doufám, že nebudeme budovat ty další pruhy za 30 až 40 let, že to bude poměrně dřív. Každopádně budu tady souhlasit s tím, že se to projektuje dlouhou dobu. Každopádně už to, že ty dva pruhy jsou málo a bylo by potřeba 4, to jsme věděli v den slavnostního kopnutí do země, kdy se ten obchod dělal, ale prostě ta realita je taková, že jestli mít dva pruhy nebo žádný, tak se shodneme na tom, že ty dva pruhy je lepší něco než nic. Každopádně si myslím, že bychom potom v tom horizontu několika let měli uvažovat tak, jak se ta doprava o několik desítek procent, ta vytíženost navyšuje každý rok, uvažovat o tom, jestli v těch následujících letech by nemělo dojít nějakému tomu rozšíření. Myslím si, že horizont deseti let by měl být nějaký maximum, kdyby mělo dojít tomu rozšíření na ty 4 pruhy.
Co doplní Ivo Greener za sociální demokracii? Ten problém tady vznikl ne vůbec od začátku krajů. Ještě dřív, než kraje vůbec vznikly, tak se město Plzeň ve své strategických materiálech domluvilo s českým státem, že tato komunikace nebude státní, to znamená nebude první třída. Tím pádem to nemůže být čtyřproud. To prostě je rozhodnutí, které tady udělali v 90. letech před náma. My jako sociální demokracie jsme před 12 lety reagovali na to, že ta situace se postupně zhoršuje ve městě a především pro ty, kteří město úplně nepotřebují, to znamená, by ho klidně mohli obět a nemuseli jít přes střed, tak jsme hledali alternativu. Ta alternativa tady byla, to znamená západní obchvat, postavila se zhruba za necelé 2 miliardy první etapa, připravil se projekčně a i finančně druhá etapa. Poukazuju na to, že obě dvě etapy byly financovány z 90% z Evropské unie. To znamená, Plzeňský kraj do toho dává byť významné, ale ne úplně ty nejvýznamnější peníze, protože to je stavba, která je financovaná z evropských zdrojů. Já jsem za to strašně rád, protože pak nám zbývá víc peněz na ty okresní silnice, které jsou v takovém stavu, jakém jsou, a posluchači to můžou sami posoudit. Ten problém není to, že by si to někdo z nás tady vymyslel, prostě, že to bude dvouproud. To je prostě dáno tou strukturou toho, že stát řekl, my budeme dělat průtah, město s tím souhlasilo. Průtah do dneška není a nedovedu si představit, že by v současnosti byl vůbec realizován, protože dělat velkou čtyřproudovou silnici přes Plzeň, přes starou Škodovku, není úplně jednoduchý kvůli majetkovým především záležitostem. Pro nás bylo vždycky snaha o to, aby lidé nemuseli stát v těch kolonách ve městě, a proto taky to vzniklo, jak to vzniklo, a realizovalo se to v tomto čase. Že by to byl lepší čtyřproud, o tom není diskuze, ale to by potom byla jednoznačně silnice první třídy a měl by to realizovat stát. A kraj je tady, si myslím, taková záchrana Plzeňáků a všech, kteří tu Plzeň chtějí projet a nechtí se v ní zastavit. A tohle je řešení, které je jediné možné, a já jsem strašně rád, že to postupuje tak, jak to postupuje. Projíždím tam často a vidím, že to je krásná stavba. Je to vlastně jeden obrovský most, který tady přes tu Nivu řek proběhne. Já jenom mám obavu z toho, a možná ty čísla, to by asi měl spočítat někdo na našem dopravním odboru, jestli ty čísla nárůstu dopravy za tu dobu stavby narostou tolik, že vlastně se v tom městě téměř nic nezmění, i když kdo těch aut, které budou projíždět okolo, pojede přes západní obchvat, jo, protože ona ta doba realizace prostě není úplně krátká, je to veliká stavba. A já si osobně myslím, že ten nárůst té dopravy prostě vyváží to, že bude část těch automobilů nových, respektive ta doprava, která přibude, pojede okolo. To je jediný problém, který s tím mám. Prostě ne, že by nám to trvalo dlouho, ta stavba je opravdu velká a není to úplně jednoduché, ale prostě ten nárůst té dopravy je větší, než jsme si mysleli. A pokud město bude dělat opatření, jakože zavře Americkou, což slyšíme každý den, a budou další nějaké rekonstrukce silnic, tak se taky může stát, že nám ta doprava v Plzni zkolabuje. Petr Vanka říkal, že by to chtělo, aby ten západní okruh byl čtyřpruh. Pavel Čížek k tomu dodává, ano, je to založeno tak, aby to šlo rozšířit. Rudolf Poták říká, chtělo by to začít rozšiřovat v horizontu 10 let, čili prakticky sotva vyjedou první auta na nově dobudovanou komunikaci. Ale Ivo Greener upozorňuje, že to není tak jednoduché, protože by to byla stavba státu. Posloucháte podcast Plzeňského kraje. Pánové, jak z téhle situace ven? Znamená to, že kraj ještě, než není dokončena stavba obchvatu, tak už začíná třeba jednat se státem, aby tohle šlo zrealizovat? Pavel Čížek, prosím. Já souhlasím především s tím, že to bylo nesystémové, že ta kraj má stavět takhle obrovskou stavbu a takovouto zásadní, která by měla být charakteru silnice první třídy jednoznačně. Já si myslím, že kraj rozhodně nezačne připravovat další stavbu, protože vemte si, realita je taková, že my jsme si tady u nás zvykli, že nám Evropská unie zaplatí všechny velké stavby. Ale ta doba už skončila, my už nejsme zemí, která se transformuje nebo která přistupuje. To znamená, že ty evropské zdroje na silniční stavby nebudou. Už je to vidět teďko, protože v dalším plánovacím období bude skutečně výrazně méně peněz z EU na tyto stavby. Takže to skutečně by si měl vzít za své stát. Ne kraje. Kraje nemohou dělat prostě takovouto infrastrukturu. Kde by na ní vzali? My máme 4600 kilometrů silnic a máme je v poddimenzovaném stavbu. Honíme v
finance, kde to lze, prostě žádáme stále stát, aby nám přidával, aby nám něco dal jako podíl na daně, co stát vybere z benzínu a z nafty. A pořád to tak není, každý rok žádáme, prosíme, dostáváme nějaké drobné, abychom mohli dostat ty naše běžné silnice, které skutečně vlastní Plzeňský kraj, do nějakého stavu. A dělat obchvaty velkých okresních nebo krajských měst, na to prostě v žádném případě kraje nemají ani kompetenci, ani finance. Takže skutečně beru, že to je státní záležitost. Co se týká toho, jak bude efektní ten západní obchvat, tak tam to záleží ještě na rekonstrukci okružní křižovatky, kterou připravuje ředitelství silnic a dálnic. Tam už prostě my s tím obchvatem ústíme zase do státní silnice. A toto připravuje v nějakém horizontu, řeší to nějakým způsobem jako světelnou křižovatku průjezdnou, která velkého kruháče. Světelný kruháč, když to tak nazveme, a to bude mít ještě určitě nějaké zpoždění, to nebude zároveň se spuštěním západního obchodu. Takže tam by to mohlo jakoby to místo problematické vylepšit. Ale to už je zase skutečně, my s tou krajskou silnicí jdeme do státní silnice. O kterém kruhovém objezdu se přesně bavíme? O to kruhový u Makra. Petr Vanka se hlásil o slovo. Takhle já, když jsme tady nakousli ty finance, teď okolo toho západu, západního okruhu, tak mě by jenom zajímalo, pane Čížku, jestli už dodavatel stavby po vás požadoval nějaké případné navýšení financí na tu stavbu s tím, jak vlastně se zdržují materiály a podobně, a jestli i vyčíslil, kolik to bude? Ne, určitě nevyčíslil, ale samozřejmě každý dodavatel v téhleté době, každá stavební firma, ať je to na pozemních stavbách nebo dopravních, tak avizuje, že se výrazně zdražují materiály, že se zdražuje železo, to jde až o 100%, že je nedostatek různých materiálů, takže oni to obecně avizovali, my jsme jim obecně odkazovali na smlouvu, kterou máme uzavřenou, ale žádná konkrétní čísla ještě na stole nejsou. Jakým způsobem v té smlouvě, když už jsme se k tomu dostali, je ošetřeno právě tohle? Tak bylo výběrové řízení, že jo, naprosto otevřené, to bylo všem známo, že ta stavba je na 3 roky, nebo na 2,5 roku, podle toho, jak se to stihne. Byl tam přesně daný harmonogram a každá firma si musela ty věci nacenit, to znamená, že musí počítat i s určitými riziky, které nastanou, případně se buď proti těm rizikům zajistit, a nebo prostě je započítat do té nabídky, takže je to skutečně věcí těch firem. Konkrétní věci na stole nejsou, žádné požadavky finanční, které by byly rozpočtovány a doloženy, že jsou nad rámec stavby, nic takového zatím na stole není. Ale mě jde o to, že teď jsem četl nedávno vyjádření pana Šindeláře z města Plzně, který teď říkal, že už jednali s dodavatelem a že dodavatel jasně řekl, že bude požadovat asi 10% navíc, ale že neví, jak to mají ošetřit, tak aby to mohli vyplatit. To samozřejmě ty smlouvy jsou, že jo, jak říkáte vy, jsou nějak ohrančeny. A mimochodem zmiňuje to, že vlastně v současné době asfalt stojí dvojnásobek ceny, co stál před 6 měsíci, jo, takže nejspíš asi přijdou s nějakými požadavky. Jasně, město Plzeň je vlastně spoluinvestorem nebo připojuje se k té investici, tu hlavní investici řídí správa údržba silnic. Co se týká financí, my jsme byli hrozně rádi, že to vůbec bylo reálné, aby jsme se do té druhé části obchvatu mohli pustit. Ale je to skutečně jenom za těch podmínek, že jsme z Evropské unie získali více, než jsme předpokládali, takže jsme dostali celkově 1,5 miliardy korun. Předpokládáme, že Plzeňský kraj to bude stát mezi 350 a 450 milionů korun to spolufinancování, což je vlastně nejnižší částka, jakou jsme mohli získat, a Plzeňský kraj skutečně nemá prostředky navíc, které by mohl použít na nějaké vícepráce. Takže uvidíme, jak se ta situace bude vyvíjet. Když se téměř přesně před rokem poklepávalo na základní kámen obchvatu, mluvilo se o tom, že by na něj první auta mělo vjet v únoru 2023, ale velmi pravděpodobně, že dokonce bude hotov do konce roku 2022. Platí to pořád? Tak pořád to platí, ale jak říkám, ty stavební materiály, jejich dodávky obrovsky váznou a přišel covid, že jo, do celé té stavby, takže firmy bojovaly ještě s zaměstnanci s množstvím lidí, které mohly nasadit, a s spoustou omezení. Takže pořád to platí. Ten harmonogram se drží. Uvidíme, jestli to bude o ty 2 měsíce dříve nebo později. U takové velké stavby to už není rozhodující. A bude potom probíhat hned, jak se tady už taky ozvalo, nějaké měření té dopravy, sledování, kolik dopravy odvede obchvat z centra města, kolik aut skutečně tam tudy pojede, zda se to nebude ve špičkách zahlcovat, když je to jenom ten dvoupruh a tak dále. Máte něco takového připraveno?
Tak určitě se na to vrhnou všichni, které zajímá doprava, protože už v současné době Plzeň dělá vlastně celou koncepci udržitelné mobility, takže všichni budou velice rádi sledovat ta čísla a měřit počty vozidel. A sice teoretické modely jsou, byly samozřejmě připraveny, je stanoveno, kolik by to mělo odvést aut, jestli to stačí, nestačí, ale ta realita vždycky je potom, až se to otevře a uvidíme, jak si lidé najdou ty cesty. Takže určitě jsou na to zvědaví všichni dopravní technologové. Posloucháte podcast Plzeňského kraje. Posloucháte Hyde Park Plzeňského kraje, jehož tématem je dnes doprava. Povídali jsme si tady o stavbě západního obchvatu, ale které další místo by podle vašeho mínění zasloužilo větší dopravní investice? A teď samozřejmě mluvíme o celém Plzeňském kraji, nejen o Plzni a plzeňské aglomeraci, ale třeba i o těch nejodlehlejších částech. Rudolf Špoták. Já si myslím, že každý z nás tím, že jsme všichni čtyři, tak jak tady sedíme z každé různé části Plzeňského kraje, tak určitě vždycky člověk myslí na to a každý občan Plzeňského kraje by úplně nejradši měl tu nejnovější silnici ke svému domovu. To je pro něj úplně nejdůležitější. Dlouhodobě víme, že ty investice z hlediska státu jsou podfinancovány. Potřebovali bychom těch peněz daleko víc. I věc, kterou já jsem častokrát zmiňoval, tak bylo to, když se dostalo mýto a stát začal vybírat mýtné na silnicích první třídy, tak se nám kamionová doprava s určitých odhadem nějakých 20 až 25% začala přesouvat na ty silnice druhé a třetí třídy, tak aby se ty autodopravci vyhýbali tomu mýtu. Takže to je další zásah na ty silnice. Těch míst je určitě mnoho, jak já říkám, musíme to rozdělit do dvou kategorií, do té kategorie, kde to využití těch krajských silnic je nejintenzivnější a pak na druhou stranu je to využití tam, kde není tak časté, ale na druhou stranu tam dochází k velkému opotřebování a k místech až havarijnímu stavu. Takže bych to rozdělil na tyto dvě části, to znamená ty, které jsou hodně frekventované a kde ta obnova musí být třeba i častější a pak ty části, které jsou odlehlejší a kde by měla být i pozvolná, protože ten stav už tam není odpovídající té dané situaci. A jedno konkrétní místo, kde byste ukázal prstem do mapy a řekl, tady potřebujeme teď v nejbližší době velkou investici. Buďte konkrétní. Tak určitě na Domažlicku bych určitě vybral nějakou trasu, ale teď se přiznám, že bych asi musel vyrazit, spíš by to bylo lepší na kole a prohlídnout si, kde po hraničích by bylo dobré některou tu se silnic třetí třídy obnovit. Ivo Greener asi má jasno? Já mám úplně jasno. Víte, ono, když postavíte novou silnici, západní obchvat, tak je to hezký. Lidi mají kde jezdit, no ale ten kraj se o to musí zase znova starat. Takže vám vlastně narůstají náklady. Takže já bych se v tom svém pohledu a kraj by měl se zaměřit především na rekonstrukci těch stávající sítě, na opravu těch silnic, tak aby se mladí lidé dostali do práce, seniori se dostali k lékaři po silnicích, které jim nebudou ničit vozidla, aby hromadná doprava, kterou Plzeňský kraj velmi významně dotuje, aby jezdila po silnicích, které jsou kvalitní. A já si myslím, že se to kraj daří. Že to není tak, jako to bývalo v minulosti, kdy prostě jsme jenom lepili, řeknu, díry po vesnicích, že se dělají celoplošné rekonstrukce a jsem strašně rád, že správa udržba silnic komunikuje se starosty, pravidelně se s nima schází a ti nejlépe ví, kde je třeba pomoc a kde je třeba to zrealizovat a to, co říkal Pavel Čížek, my bychom potřebovali jenom víc zdrojů. Prostě stát na nás při vzniku krajů přenesl silnice, ale nedal nám k tomu ty zdroje. A ono je to tak, jak kolegové říkali, dneska prostě všechno stojí podstatně víc než tenkrát, ale to RUDčko jakoby zásadně se nemění a nenarůstá tak, aby jsme mohli do toho víc investovat. A já osobně si myslím, že SUSK má to asi i zmapované, by se měla zaměřit především na mosty. Takže tam si myslím, že těch investic by bylo potřeba nejvíc a ta spolupráce se starosty je výborná, já za to můžu jenom poděkovat. A ani vy neřeknete konkrétní místo, konkrétní lokalitu? Určitě můžu říct konkrétní místo, vždycky je to tak, nejmín peněz jde tam, kde je to té Plzně od toho centra nejdále. Takže si dovedu představit na okrese Plzeň, Sever, Chřícko,
byť se tam udělalo hodně práce, ale jsou vesnice, které ještě, když tam chcete jet, tak prostě musíte jet opravdu 40, abyste si nerozbila auto. Jsou to lokality, kde je velký tlak, především v letních měsících, v rámci toho, že tam přijíždí lidé z měst na rekreaci, jsou tam dětské tábory a další legorické vozy. Ale to je dáno tím, jak už říkal kolega Špoták, že tam není takový velký tlak na tu silnici, protože tam nežije tolik lidí. A my máme strašně specifický kraj, máme jenom jedno velké centrum, a druhé největší město Klatovy mají 22 tisíc, Plzeň 175 tisíc, takže tady je vidíte, že 501 měst a obcí Plzeňského kraje, 4 tisíce, Pavel si říkal 700 kilometrů silnic, prostě je to obrovský kvantum. A když tomu připočítáte ještě ty obce, které mají vlastní silnice, ale kde je to v řádech desítek kilometrů, a taky nemají zdroje na to, aby opravovali své komunikace, tak prostě je přesně vidět, že ten stát prostě zapomněl přidat peníze do krajů, do obcí, tak aby to dokázali zrealizovat, ale to budeme křičet, ať tam bude ve vládě, kdo bude, protože ta centrální politika s tou regionální se prostě málo kdy dokáže spojit. Petr Vanka, jak vy to vidíte, kde by se v kraji měla zrealizovat nějaká větší investice, kde chybí peníze na třeba opravu nebo vybudování silnice, obchvatu a tak dále? Jasně, tak my jsme přišli sem do zastupitelstva v 2016, jo? A od té doby pořád říkáme jednu věc, že by bylo zapotřebí vybudovat silnici mezi D5 a Domažlicema. Za prvé by to pomohlo neskutečně Tachovsku z hlediska zdravotní péče, poněvadž samozřejmě ty silnicky, kdyby jezdili po silnici, která by nevedla obcemi a vedla by vlastně přímo, tak by samozřejmě, že jo, byli za chvilku v domažlické nemocnici, kde by jim byla poskytnuta adekvátní péče a bylo by to vlastně daleko rychlejší, než musí po dálnici až do Plzně. A celkově by to neskutečně ulehčilo i vlastně tomu, že teď tam skutečně ty auta jezdí přes obce, přes vesničky, jezdí pod druhá, třetí třída, je tam ty silničky, jo. A ten tak si myslím, že jak z hlediska nákladních aut a všeho by byl asi nejlepší, no, tam. Pavel Čížek má tohle všechno na starosti, takže vás se snad ani nemusím ptát, vy přeci musíte z rukávu vysypat spoustu míst, kde vidíte potřebu těch peněz a investic. Takhle, o co míň máte peněz, tak musíte mít lepší koncepci, abyste ty peníze nevynakládali zbytečně nebo na věci. Jenom tady bylo řečeno starostové, ale on by ten starosta chtěl mít hezkou silnici každej, že, z těch 500. Takže nemůžete jenom ten, kdo se nejvíc ozývá nebo je nejaktivnější. Takže my jsme dělali koncepci kompletní a když to strašně zjednoduším, tak ta koncepce nám vlastně řekla, z těch 4600 kilometrů, co máme, tak zhruba jsme vytipovali 700 kilometrů, které jsou úplně zásadní z mnoha hledisek, ze zatíženosti a důležitosti a podobně. A těch 700 kilometrů plánujeme, že se budou postupně dělat na vysokou úroveň, většinou jsou to silnice druhé třídy, tak aby se i rozšířily a odpovídaly normě. Ale jenom tato část. Co se týká, pak máme zase další část silnic, které chceme dostat do dobrého stavu technického, ale už je nebudeme rozšiřovat na normovanou šířku. A pak máme spoustu těch ostatních zbylých silnic a tam jsme řekli, tam budeme hlavně opravovat povrchy. Bohužel taková je realita, tak tolik máme peněz. A k tomu, když vezmeme 900 mostů, že jo, každou, máme výbornou partu, která hodnotí pořád mosty, kontroluje je, navrhuje drobné opravy a vlastními silami Suska opravuje ty věci běžné. Ale přeci jenom se občas stane havárie při tomhletom počtu mostů. Tam musíme mít vždycky nějakou rezervu, aby jsme na ten most, co se objeví, něco dali. My jsme se v tom minulém období snažili využít do posledního halíře ty evropské finance. Takže všechno, co mohl Plzeňský kraj vyčerpat, tak vyčerpal. Teď v tom novém plánovacím období připravujeme další věci. Takže když řeknu tu největší, která je připravená, na kterou jsme připraveni, tak to je napojení severního Rokycanska. Takže to je jedna z těch velkých investic, která by měla být kolem 700 milionů korun. A tam očekáváme, že se pokusíme to dát ještě do evropských dotací, které už budou skutečně minimální. Jinak všechny velké stavby jsme dělali z nich. Já vidím jako důležitou věc dělat na východě Plzně opravy dvojek silnic. Čili aby jsme udělali něco, já to nechci říkat, ale něco jako ten východní obchvat, protože přeci jenom musíte taky projet někudy tam. A to je oblast, kde to zatím jsou studie, jako jaké nížina, chrást, tak Kyšice, tak tuhle tu oblast nějak objet Plzeň, aby se nemuselo přes centrum. To považujeme za důležité. Pak je důležitý třeba Tachov, protože spojení mezi
Tachov na Planou, tak všechno jezdí přes Tachov, přes centrum města, je tam poměrně velký sklon, je to tam problematický, takže to já vidím taky jako důležitý úsek. Posloucháte podcast Plzeňského kraje. Pavel Čížek řekl slovo koncepce ve vztahu k velkým penězům, které má kraj k dispozici. Pánové, máte všichni pocit, že kraj postupuje koncepčně, co se dopravy, infrastruktury dopravní týče, anebo by to stálo někde ještě za úvahu, za zvážení, za zlepšení? Rudolf Špoták. Tak vždycky kraj narazí na to centrální řízení, který v rámci těch koncepcí je. Tady pokud se budu bavit o tom, co tady bylo zmíněno pana Vankou, to dopojím na té D5, tak teď, když myslím směrem na Horšovský tým, směr na D5 do Boru u Tachova, tak zatímco celou republiku by v podstatě měla objíždět silnice první třídy, tak tady máme přibližně asi 35-kilometrový úsek, který je z toho vyčleněn, to silnice druhé třídy, do kterou se musí postarat kraj, a ty dvě silnice první třídy by měly být spojeny, takže to si myslím, že i z hlediska některých koncepcí, jak já vždycky říkám, musíme hrát s těmi kartami, které máme. My jsme teď vlastně na jaře letošního roku schvalovali koncepci silniční a železniční dopravy v rámci zastupitelstva Plzeňského kraje, která procházela spousty připomínkovými řízení, co se týkalo starostů a tak dále. A i při tom samotném schvalování na zastupitelstvu jsem měl pocit, že ta koncepce, tak jak je vytvořena, tak odpovídá tím požadavkům, a myslím si, že jediné, co už nám pouze chybí, tak jsou ty peníze, tak abychom tu koncepci mohli naplnit ze 100% od první až do poslední stránky. Ivo Greener chce reagovat? Všichni vnímáme asi, že se celý svět, Evropa i Česká republika po tom covidu trošku změnila. Já si myslím, že na to bude třeba reagovat taky. Dobře víme, že jak se rozvíjí průmysl v Plzeňském kraji, tak se změnily i cesty lidí za prací. Já si myslím, že na to do budoucna se to zase bude měnit. Budou vznikat nová centra, bude vznikat nový tlak na ty silnice. Já si myslím, že ta koncepce s tím aspoň částečně počítá. Pro mě je největší problém v tom, že my jsme udělali tady, myslím si, velký kus práce s tím, že máme jakoby kvalitní novou veřejnou dopravu, především autobusovou, ale bohužel ten covid ty lidi nám z té hromadné dopravy vyhnal. A oni se naučili jezdit osobními auty a připojili se na ty silnice první třídy, 1/26, 1/27, které jsou problematické i bez toho, že nám tam budou jezdit i seniori, kteří jedou radši si koupit rohlíky někam, než aby jeli autobusem za zdravotní péči, tak jedou radši vlastním autem, protože mají strach z té hromadné dopravy, a je třeba prostě možná i z té centrální politiky od vlády prostě víc tlačit na to, aby se víc využívala hromadná doprava. Peněz bude asi do budoucna míň, než bylo, a teď je třeba s každou korunou nakládat velmi zodpovědně, a já si myslím, že ta koncepce k tomu přispěje a přispěla, a že to jde správným směrem. Důležité je změnit myšlení lidí, prostě aby když jedou za lékařem a zastaví autobus před nemocnicí, tak je přece hloupost, aby prostě vytáhli v 75, 80 letech auto a jeli tam autem, když je to doveze až prostě na místo. A já si myslím, že ta propojenost i s tou, řeknu, městskou dopravou, a nejenom v Plzni, ale i v těch menších městech, jako jsou Domažlice, Klatově, Rokycany, Rukycany, Tachov, jakoby je dobrá. A teď jde o to jenom změnit myšlení lidí zase zpátky, aby se přestali bát potkávání se s lidmi, a to je úkol ne asi na krajskou reprezentaci, ale na tu, která vznikne, nebo respektive která se utvoří po volbách jako na podzim. Posloucháte podcast Plzeňského kraje. Posloucháte Hyde Park Plzeňského kraje. Bavíme se o dopravě, o komunikacích, o tom, jak se dá pohybovat po Plzeňském kraji a kolik peněz to kraj stojí. My jsme tady několikrát letmo zmínili silnice první třídy, tedy silnice, které patří státu, s tím, že vlastně s nimi kraj nemá nic moc co dočinění, protože jsou státní, ale jejich opravy či budování se kraje dotýkají přinejmenším v objízdných trasách. Jeden příklad za všechny, odklon dopravy přes Dolní Lukavici momentálně. Myslím, že tady pokybujete, protože asi všichni jste nějakým způsobem informováni o tom, co se tam děje a jak pan starosta Opálko bojuje za svoji obec, která je momentálně doslova v obležení a převálcovaná i těžkou dopravou.
Takže otázka na Pavla Číška, jakým způsobem potom dál třeba kraj má nějak od státu kompenzováno to, že se právě ty krajské či místní komunikace ničí, přetěžují při takovýchto velkých objížďkách, kdy i právě kamiony výjíždějí do centra obcí, kam jinak vlastně kamion nikdy nepřijede. Já mám z ŘSD spolupráci, myslím, velice dobrou. Každá ta stavba se připravuje řadu let a je třeba, aby ty obce byly velice aktivní i při tom vyjednávání. To znamená, jestliže se někde rozhodne velká stavba, která se připravuje 5-6 let a rozhodne se při ní třeba, že tam bude objížďka, tak by si ten starosta měl do těch podmínek samozřejmě dávat to, že po skončení objížďky nebo před ní, že bude ta silnice obnovená, pokud na ní nebude mít kraj, což většinou nemá, protože má připraveno spoustu jiných staveb, tak je možné, aby se to v nějakém procentu započítalo do té realizace té stavby ŘSD. Takže já věřím, že i tady se prostě obec domluví s ředitelstvím silnic a dálnic, my určitě tomu budeme nápomocni v tomhle konkrétním případě. Pánové, vy máte vesměs zkušenosti z té lokální komunální politiky. Setkali jste se sami, řešili jste právě něco podobného u vás? Jednali jste o konkrétním problému, vedla přes vaši obec nějaká objízdná trasa a vy jste se potýkali jednak s hlasy nespokojených obyvatel a jednak se státem, který potom měl nějakým způsobem to uvést do původního stavu, vylepšit, napravit. Ivo Greener se usmívá. Tak víte, já jsem ze Žihle a tím, že 1/27, jedna z nejnebezpečnějších silnic v České republice, má zrovna přerušení v Jesenici, byť je to Středočeský kraj, kde dělají kufr do 3 metrů hloubky a prostě ta silnice tam končí, tak všechny ta nákladní doprava, která by měla být odkloněna na Rakovník a měly věci, tak samozřejmě si v těch navigacích najdou, že přes tu Žihel dostanou se na tu Karlovarku taky, takže my tam máme teďkon jakoby překamionováno, když to řeknu slušně, to je jedna věc. Druhá věc je, že samozřejmě střed Vežních a v době, kdy i na té vesnici je velký tlak na tu silniční síť, protože dneska ty obrovské traktory s těma velkýma valníkama plní kukuřice, pšenice, ječmena teďkon, blíží se řepka, prostě tak ten střed toho kamionu s tím velkým traktorem je opravdu nebezpečný. A to se nebavím o tom, že jezdí přes obec, kde je v době turistického ruchu a škol v přírodě a všeho tady toho jednou tolik lidí. Tak to není úplně jednoduché. Samozřejmě tu silnici máme rozbordelařenou hodně. Pan kolega Čížek dobře ví, že pan starosta mu několikrát psal o tom, že je třeba prostě s tím něco dělat, protože ve chvíli, kdy přejede kamion, bouchne do silnice, která na to není zvyklá, potom přejede právě ten traktor, zase do toho bouchne, tak ty výtluky, nemusí být ani zima, tak se vytvoří i v letních měsících. Ale Pavel Čížek tady mluvil o tom vyjednávání před, které předchází té samotné uzavírce a vyznačení nějaké objízdné trasy. A tady mluvíte o situaci, kdy vlastně vy jste se stali objízdnou trasou, která není oficiální. Přesně tak. Jaké jsou vaše páky v téhle chvíli? Co tam vlastně ten starosta nebo vedení obce obecně může vůči státu nebo vůči kraji v takové situaci křičí, dělat? Může akorát křičet, bavit se s policií, aby tam dělala víc kontrol, aby tam nepouštěla ty kamiony, které na té silnici nemají nic co dělat, protože tam ani nejsou únosné mosty, ale fakticky si dovedete představit, že by se starosta staral jenom o tato, tak by ta obec za chvíli skončila. Prostě ten starosta je tam od toho, aby fungovala obec jako taková, a tady to jsou jenom problémy, které on nemůže dopředu ani jakoby vědět, protože co si budeme povídat, jestli je udělaná objížka na druhou stranu, než je obec Žihle, 15 kilometrů jinam a přesto ty kamiony jezdí přes nás, tak je prostě něco špatně v rámci státu a stát by se o to měl postarat. Prostě když mám objížku, tak ji chci, nebo respektive jako stát bych ji měl na ní trvat a měl bych prostě tu dopravu směrovat nejenom těma směrovacíma tabulema, ale i restrikcí prostě policie České republiky, ale zase jsme v pozici toho, že víme, kolik těch policistů na tom venkově je, jaká je jejich možnost ekonomická, to znamená, kolik mají peněz na benzín, aby tam mohli vůbec být a další oligotické vozy. Takže my jsme připraveni vždycky na těch vesnicích to vydržet a pak ho budeme prosit kraj, aby nám pomohl s tím opravdu to. No. Tak my máme jednu velkou výhodu v Žili, že máme před sebou velký průtah, který bude stát tolik milionů, že to vůbec nemá ani za 10 let v daňových výnosech, protože jsme podél té silnice skoro 2 kilometry a do toho rozbitá silnice po tyhle těch objízkách, tak uvidíme. No.
Uvidíme, co se dokáže ze zdrojů kraje, obce a snad i státu dát dohromady. Ale to je asi problém všech starostů, kteří se s tím setkávají. Tam, kde to je plánováno, tam se o to dokáže říct, ale když to nevíte, tak se ani nemůžete k tomu nějak jako vystavit. Takže to je otázka na Pavla Číška. Co v takové situaci kraj může, jak může pomoct? Tak ono je víc věcí. Když řekneme tu konkrétní, co je možné udělat, tak neznám, jak ten případ, jak to bylo povolováno ve Středočeském kraji, jestli to skutečně projednávali i s obcemi v Plzeňském, nebo jestli to bylo formální, to nevím. Ale jinak řeknu příklad ve Spáleném Poříčí. Když jste se ptal na ty zkušenosti, tak se v současné chvíli dělá most, takže ten se úplně zboural, ten most. Je tam jenom provizorní, prostě železný. A my jsme museli řešit dopravu z poloviny obce. Dohodli jsme se v průběhu těch let příprav stavby toho mostu, že opraví jednu krajskou silnici pro tu místní dopravu a jednu místní komunikaci, která spojuje, prostě, i když je uzonka s pár výhybnami, tak dneska, já, protože tam jezdím domů, tak tam se potkávají prostě stovky aut denně. Jo. Ale přesto to lidi zvládají, jsou úplně s tím srozuměni, když se to vyasfaltuje taková místní objížďka. Tak a úplně jsem překvapen, že tam nejezdí kamiony, že se do té úzké cesty nevrhají prostě podle navigací, takže to se podařilo tady v tom případě takhle udělat. Tam my předpokládáme, že kraj, až skončí tenhle ten problém, nám pomůže s tím, aby jsme aspoň v části, která právě projíždí přes tu obec, která není úplně významná, ale je to přesně centrem okolo obecního úřadu, okolo benzínové pumpy, že to není úplně jako jednoduché i bezpečnostně a chodí tam děti ze sídliště do školy, zase přes křižovatku, která není úplně, řeknu, v standardních rozměrech, takže že nám s tím pomůže. Já teda na to navážu, na ten průtah, protože to je obecně, my jsme už před lety řekli starostům, prostě chcete-li průtah obcí, protože to je hrozně, to je to nejdražší, co je. Krásně opravíte silnici mezi obcema, ale jestliže máte průtah a tam máte dělat chodníky, obrubníky, parkovací místa, sítě a všechno ostatní, tak to je to nejdražší, co vlastně je. Tak říkáme vždycky, vyřešte si to v obci, vyřešte majetkové věci, kde bude chodník, kanalizace, voda, všechno musíte mít hotový a nám dejte projekt s územním rozhodnutím, čili už předprojednaný. A ty obce, dá se říct, že skutečně o to závodí a tuhle tu práci provedou, prostě tu nejtěžší vyjednání, přípravu. A potom teda, když už vidíme, že ta obec si tyhle ty věci všechny splnila, udělala, tak pak my děláme projekt ke stavebnímu povolení a investujeme to. Obec, chodníky, kraj, silnici. Jsou to velice drahé věci, těch průtahů se dělá ročně prostě řada a záleží prostě na té aktivitě těch obcí. No. A my se snažíme tak, jak máme peníze, tak ty průtahy naplňovat. Ne vždy se to podaří, někdy musíme říct obci, počkejte rok, počkejte dva. Ale funguje to. Jako jsem hrozně rád, že ta aktivita obcí tu je. Protože kdyby obce jenom řekli kraji, připrav to, no tak kraj neví, co z těch 500 průtahů má připravovat. Petr Vanka chtěl něco doplnit? Ne, tak já jako, že spousta potíží je vlastně jenom o tom, že se dělají lidi sami. Jo. Kdyby lidi byli trošičku ohleduplní a přemýšleli a nebyli takový to já jenom, ale vzali i ohled na to, že když pojedou jinou trasou, než mají jet, tak ty obyvatele těch obcí na to doplatí, že jo. Tak jsme se spoustu věcí věřili. Teď se za spoustu peněz se postavila 4-pilová silnice mezi Plzní a Třemošnou. A běžte se podívat, jak tam lidi jezdí, jo. To je neskutečný, jo. On jde vlevo, jede tam 60 nebo 50, že jo. Teď těch 10 řidičů za ním vlastně přinutí, aby ho de facto podjeli, což je, já nevím, za 7 bodů a asi 5000 pokutu, jo. No ale jak, tak se jezdí se pivo, tak se zařadím pivo a je to, že tak jako, tam je, jo. Tam je trošku problém s tím, že na té silnici je udělaná šipka rovně a šipka doprava a strašně daleko. Takže oni fakticky si najedou na tu rovnu, když chtějí jít jakoby dál, jakoby na Kazněhov a na Horní Břízu a drží se toho, i když ty rychlejší, který chtějí taky jet, tak je prostě podjíždí, ale to je spíš problém zase ŘSD a toho, jak to prostě označili a že by to mělo být pro ty lidi zřejmý. A... Ne, takhle jde o to, že ty lidi vedou z Plzně v levým. A jedou levým, jo, jako vůbec se nenapadne, že by si za celý Plzeň by se měli dát vpěvo, že jo, a měli by dodržovat předpisy silničního provozu, jo. Takže... Protože vidí, že tam už dálce vidí tu šipku rovně, tak se ti hlásí. Ono vždycky při těch rekonstrukcích a opravách těch silnic vzniká takzvaná dvojí občanská nespokojenost. První občanská nespokojenost je s tím, že ta silnice je rozbitá.
a že by okamžitě kraj, stát, obec, kdokoliv měl opravit. No a druhá občanská nespokojenost přichází v ten okamžik, když se začne opravovat. Proč zrovna teď a proč zrovna takhle, a určitě to je jakoby pomalu, ale pak nakonec přichází jakoby ta spokojenost, což tímto v podstatě i bych, protože teďko těch stavebních prací je v rámci Plzeňského kraje nejvíc a úplně jedno, jestli dělají obce, stát nebo kraj, tak tímto bych možná i všechny občany chtěl tímto požádat o... Musíme to opravit a o tu shovívavost, která v těch letních měsících a v těch dobách, kdy se to dá dělat, a pevně věříme, respektive to je pan náměstek Čížek, určitě pevně věří, že i letos nám bude na podzim přát počasí a budou se moci ty opravy a ty investice dělat možná co nejdéle a udělat všecko to, co budeme v tom letošním roce. Má hlavně správa údržba silnic naplánováno a podaří se opravdu letos realizovat. To byla krásná slova na závěr dnešního Hyde Parku Plzeňského kraje, jehož tématem byla doprava. Mými hosty byli Pavel Čížek, Rudolf Špoták, Ivo Greener a Petr Vanka. Já vám, pánové, moc děkuji a těším se zase někdy naslyšenou. Děkujeme, děkujeme za pozvání. S vámi, vážení posluchači, se loučí Markéta Čekanová. Díky za to, že jste poslouchali tento podcast. Připomínáme, že všechny podcasty Plzeňského kraje najdete také na stránkách Plzeňského kraje www.plzeňský-kraj.cz, na krajském Facebooku, YouTube nebo v Spotify, Apple podcastech a podcastech Google. Aby vám neutekly další díly, nezapomeňte nás sledovat nebo si přihlásit odběr, ať už nás sledujete nebo posloucháte kdekoliv. Těšíme se v příštím dílu, naslyšenou.